byl, jako však já mám taky problém, on vlastně omlouval svým. Vlastně to, že to je v podstatě pořád, to v pořádku není. Ale on prostě tohle udělal a věděl jsem, bodnul tebe, bodnul Evu. Já jsem v tu chvíli už to nechtěl poslouchat. Mně to samozřejmě docházelo, potom jsem říkal to. Pak jsem, jak byl, prostě už je toho strašně moc, zamotám se do toho a chtěl bych do toho říct spoustu dalších věcí a já jsem se těma takovýhlema věcma, v jiným třeba, venku, doma, já jsem se s ní strašně zabýval tady těma věcma. To byl jak buben pračky, furt, co jsi udělala špatně, nic neumíš, nic nedokážeš, furt. A tyhle ty hovna ti to furt takhle mleli, furt. A ty se v tu chvíli cítíš prostě jako nic. Jenom ten, co se o všechno postará. No a jednoho dne prostě bylo tak a už si to dělám po svém. Bez nějaké výčitky. Rozumíš tomu? A ty lidi, který máš ráda, tak prostě dobrý, fajn, těm ty ho ale prostě dál ne. A ty sama si řekla, že si říkala, že doma, když jsi byla, já už teda odbočuju všechno dohromady už to, z toho. Ty si sama říkala, že si doma si se cítila ta, co furt jenom pro někoho, a ty si se cítila prázdná, víte, to bylo snad na začátku, kdy jsme seděli ale, na tom ale já jsem se tak cítila, protože jsem nechtěla už potom chodit domů, protože jsem se furt jenom pro někoho obětovala. Že jsem chodila s povinností. A pořád, jo, a pořád, protože nemůžu ven, protože on mi chce mít doma, a stejnak si mě nevšímal, tak na co tam doma sedím, když se díval na hokej nebo na fotbal, rozumíš, a přepínal si programy na lůžku, tak na co mám sedět doma s tím dětskem a zavřená v jiném pokoji, jako když si mě nevšímá, já se nechci dívat na hokej, na fotbal, já chci dělat něco spolu, rozumíš? Jsem doma, tak buď, čekej mě, přijdu z práce, buď tam, jakmile jsem tam nebyla, šla jsem s dětskem do školky, jdu mu koupit blbý, já nevím, svetr, protože měl svátek nebo něco, čekala jsem, až ten obchod se otevře a on strašně žádlí, že jsem se bez tak, kamarádi jsou pro tebe důležitější, ty nejdeš ani domů, říkám, já nejsem s kamarádama, já nejsem s kamarádkou a tak jsem musela říct, já mám pro tebe překvapení a jdu ti koupit na svátek debilní mikinu, pane bože, a čekám, až bude 9 hodin a se otevře. Jako víš co, jo, prostě to byly takové věci, že on si pořád myslel, že když nejsem s ním, že ho nemám ráda. Já jsem to zase dělal tak, že jsem si myslel čím víc jako... No on si myslel, že když nejsem s ním, že ho nemám ráda prostě a potom jsem necítila tu svobodu. Kdyby mi tu svobodu dal a tu volnou ruku, tak já nedělám ty věci, které dělám. Jako, tu svobodu jsem zažil vlastně úplně až u svého přítele. Já dělám všechno naopak, no. Tady jsem o tom tak nerad mluvím tady. Furt jenom, ale žádlit na kamarádky, žádlit, žimara, tak já za to nemůžu, že ti lidi mi furt volají, že mě chcou a vypínat si telefon, jak jsem doma, protože mu to vadí a pořád dělat něco, to, co mu vadí, rozumíš, jo, aby si pořád, aby se zbytečně nehádal, aby si zbytečně předtím, protože máš to děcko a tam to děcko nějakým způsobem respektuješ, jo, protože tam je, už nejsi sama, už máš dítě, už máš dítě, nejsi sama, musíš myslet na děcko, jo, rozumíš, jo, a teď plno lidí, a teď Peťa je tak hodný, teď on je takový, no, a furt jsem jenom slyšela z každé strany, ale nikdo nevěděl, co mě třeba tížilo a mučilo, jo, jako pořád něco, a to jsem měla i třeba mít, připomínal moji mamku někdy, proto jsme se jí hádali. Jo? Protože pořád něco bylo špatně, protože Karina to dokázala lépe. Jo, Karina má, já nevím, dvě děcka, rozumíš? A oni mají rodinu a oni se mají rádi, oni se milují a oni u nás vidí, že se sem tam pohádáme s tím Peťou. Peťa si stěžuje na mě, jo, já si stěžuju na Peťu a teď ti naši nás chcou pořád dát dokupy, jo, jako víš co. A měli byste Romano, ale oni nebudou jet proti Peťovi, oni pojedou proti Romaně, protože oni mě znají od malička. Romano, ty by si měla to, ale oni to tomu Peťovi neřekli. No, oni nevidí, co dělá špatně, ale zase tkyně se mě zastane a zase je manžel naštvaný, jo, že se ho mamka zastává mě a že se nezastane, protože ta mamka vidí zas chyby u toho svého syna, ale to je normální, jako, no. Jo, jako víš co, a zase ona drží se mnou. U nás to bylo něco podobného trošku jinak, u nás to bylo zase, že všechno Evička a to není, že bych žádlil na ségru, fakt ne, i když to takhle vypadá. Ale když celý život posloucháš Evička. No, já vím, že tak už to vadí, no. To bylo pořád Evička a to, jak ty říkáš, ta Karina, no, nebo jak. No. A furt Evička a Evička velkou. No. Rozumíš tomu? No, je to tak, když to no. Takhle řeknu. No. Jo, protože už mi to lezlo jako na nervy. A Evička se skutečně jako Evička chová. No. Takže už prostě jsme to nechali takhle. A...
Já proti sehře zase nemůžu, já zase nemám problém se ne, já pro ní nemůžu nic říct. Já to jako no, jasný, já samozřejmě. Říkám, nikomu nic nezávidím, jenom tomu, komu funguje rodina. No. Já tady to nebudu vykládat tyto ty věci, tvrdím, protože to dobu, takový no. vypadá jako sebelítost. No, no, já vím, že jo, ale to je to, co řeknu celou dobu. No. O Vánocích mám velký stromek, protože to mám rád. Mám pár živý? Přátel, i když jsem byl s Oktávem tohle. Živý nebo umělý? Letos jsem měl po, vlastně naposled jako děti, tak poprvé jsem měl, po tolika mnoha ještě z dětství, tak poprvé jsem měl živej. Já vlastně můj bývalý přítel mi donesl stromek, takže protože jsem byl už tady v Praze. Matka se mnou byla na Vánoce. Takže jsem si to udělal a matku jsem zavolal, takže matka přišla tak a bylo, ale samozřejmě Vánoce byly super, všechno tak, ale já chápu, moje matka je matka, takže vychovala nás tři, takže všechny tři jsou její děti, ale už znovu potom po Vánocích už to zase začalo, to stará kolej. A co Evička? A už to jelo. Jo, a už prostě jsem řekl, ne, tak takhle to nebude. No a já tady ty věci ani nechci tady vykládat, k tomu jsme vlastně ani neměli dojít. A to je to samé, jak mám. Já prostě tady je to, já ani kdybys mi nic neřekla, já prostě když jsi přišla, já prostě to vycítím. Já už, mě bylo jasný, že jak jsi přišla a teď samozřejmě chechtala se z tohle, no prostě, jako já to znám z východu, jako jo, že když jsem jezdil na Praze, já tyhle ty lidi znám, jo, ale jak jsi přišla, já říkám, no cákla střelena. Ale věděl jsem, už u toho, jak se nalil ten šampus, jak si řekla a úplně, jak jsem to řekl, v tu chvíli jsem na to myslel, jak prostě se rozlíval ten šampus. Pro tebe to takhle asi neznám, ale já jsem to věděl, že to víš, že to poznáš. No. To se prostě pozná v očích. To a ty poznám, si to řekla, nejenom to, prostě poznáš to. Myslel jsi to upřímně, jako jsem si do něho rypla, protože on totiž říká, no, já jsem to věděl, já jsem a on na něco to myslel. Řekl, to bude na Vlada, nebo něco, zase vzal do pusy, nebo to, něco, to nebo už to, ani já nevím, ani nevím ale to slovo. Věděl a jsem, říkám, no, a ty jsi se podívala upřímně, a řekla, no. Ale já to poznám. No. Jo, a já jsem se začal smát, protože jsem tohle zrovna na to myslel. Jo, protože to je přesně to, co bylo, že si myslel kam až to, aby prostě vědět tady tyhle. A to se fakt těch 2,5 měsíců strašně, a řeknu ti na rovinu, mě už to vyflusává a mě rozhodí, Romano, řeknu ti to na rovinu, mě už rozhazuje každá maličkost. Jo, jenže mě když něco rozhodí, tak já už teďkom začínám brečet, chápeš? Já už prostě jsem v tom stadiu, kdy sedím a brečím a já to nechci, protože fakt máme tady blbých posledních, já nevím, zítra už to bude 12 dnů, rozumíš? A já nechci tady sedět a brečet a litovat něčeho, že jsem si tady tohle těch posledních blbých 12 dnů, třeba to může být pro mě i týden, jenom, rozumíš? A já tady nechci tady mít nějakou depku a brečet, já si to chci teďkom užít, protože konečně už tu nemáme ty lidi, kteří tady byli, jo? Já byli tady i dobří lidi, ale byli tady lidi, s kterými jsme měli problémy, už se jich zbavili, tak proč ty problémy hledat zase v sobě? Jo, jako zbytečně, pro jako takhle to beru. To tady byli 4 lidi, který považuji, že budu mít na co vzpomínat. Já prostě, víš co, byl třeba byl úkol u toho, to je jedno, my stejně mám kecat, u toho dortu, jak bylo třeba u toho dortu, tak prostě vy jste to takhle pojali, jo. A ty jsi nechtěl, ne? Já jsem to tak nechtěl, ale já jsem respektoval, že vy jste to tak chtěli. Já to neumím nechtěl. Takhle. To nechtěl. Já třeba ti řeknu na rovinu, že řeknete, že se rádi všichni uvidíte. Víc, jako víš, a já jsem říkal, já nemůžu říct to stejný. Protože oni po tobě jeli od začátku, co jsi vešel do těch dveří. To se pozná, ale to se ani nemusíš už mluvit. Už to v tobě drží, chápeš? No, že úkol. Už to v tobě drží, tak proto. Ježišmar, mám. Já se ti ani nedivím, kdyby tak po mě někdo jel od toho začátku. Já musím vzít ty cigarety domů, protože oni navlhávají. Kde dopis, jestli jste si to udělali správně. Vyvolení. Poctivě jste dnes trénovali pózování pro objektivy fotek chtivých fotografů. Podívejte se na výsledné fotografie. Co myslíte, uspěli jste?
Tak se jdeme podívat. Tak to se bojím teda. Tak to se sedí, tak se sedí.